Povím vám takovej malej příběh. Šel jsem cestou z posilky domů a najednou jsem začal přemýšlet, což se nestává zrovna moc často. Přemýšlel jsem nad životem, nad budoucností a taky nad tím, že už jsem docela dlouho nenatočil Dishonored. A proto jsem se rozhodl tady tu chybu napravit a já vás vítám u 6. dílu naší Let's Play série právě ze hry Dishonored. Ještě vás rovnou musím upozornit na to, že se tady může vyskytnout takovej menší rozdíl oproti tomu, co jsme udělali posledně, protože jestli si pamatujete, tak minule se mi nepovedlo zachránit právě strýčka té dívky, která nás o to prosila. Já jestli si náhodou vzpomenu, jak se jmenoval, a to ať už pomocí tedy poznámek, nebo úkolů, vypadá to, že asi ne, protože tohle už je jiná mise, nevadí. Nicméně určitě všichni víte, koho jsem myslel. Tak zkrátka dobře, nepovedlo se nám ho zachránit, nebo respektive aspoň mě. A proto jsem se rozhodl, vy už jste to někteří určitě viděli, právě tady to rozhodnutí trošičku změnit. Prošel jsem tou misí ještě jednou, prakticky nic se nezměnilo, až na to, že jsme právě zachránili toho strýčka té dívky, takže ten přežil a díky tomu jsme vlastně zaznamenali akorát další dobrý skutek. Protože můžeme říct, že my už jsme to vlastně udělali, nebo měli jsme to vlastně jakoby takovou myšlenku o zachránit, měli jsme to v plánu, ale bohužel teda já trotl jsem zapomněl, že ho ještě musím hodit do popelnice. Koho by zajímalo, jak jsem tou misí prošel, můžete se podívat na poslední video ze hry Dishonored. Je tam taková černobílá miniatura u toho, protože je to samozřejmě teda nekomentovaný záznam ze hry. A aktuálně je naším úkolem dojít za admirálem Havelockem, který se schovává teda ještě za jednou budovou, což jsem tak trošku nedomyslel, ale nevadí. Já si cestu ven najdu. A on nám zadá právě tentokrát nový cíl a... moment, Martin se chystá připojit k loyalistům a Campbellův osud uvrhl vševedoucí ve zmatek. Rozlušíš-li deník nejvyššího vševedoucího, dozvíš se různá strategická tajemství, zvláště místo, kde se nachází právoplatná dědička trůnu Emily. Takže nejenom, že nám zadá, řekněme, nový cíl k eliminaci, nebo aspoň k jeho zostuzení, ale poví nám určitě něco i o tom deníčku, tak podíváme se na to. Hello, I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route. Určitě, musíme se dostat do stok, protože tady samozřejmě teda asi je pár truchlících, takže jako nevadí, vůbec určitě ne. Tady je tuším, že se jmenuje Kalista. Aha, Kalista, no výborně, takže Kalista, tyjo, to je ta dívka, která nás právě poprosila o záchranu toho jeho strýčka. Nicméně jdeme za Pierrem. Protože potřebujeme teda nějakou tu munici, konkrétně teda uspávací šipky, protože ty truchlící jsou vlastně lidi, kteří jsou akorát nakažený morem, takže vlastně není problém, není důvod je zabíjet a rozhodně je lepší je prostě uspat a dejme tomu, že třeba někdy, až bude lék, tak to vyjde daleko, daleko líp pro ně, než kdybychom je museli zabíjet. Já si tady můžu rovno koupit runu, je to vůbec jediná možnost, jak si ji koupit, protože víc už těch možností tady nebude. Můžeme si ji koupit jenom zkrátka dobře jednou za celý průběh hraní. No a je tady taková zajímavá, můžeme říct i taková zajímavost, protože uspávací šipka u Piera stojí 30 mincí, kdežto u toho Griffa, jestli si pamatuju správně to jméno, který jsme zachránili od těch týpků z toho gangu, tak u toho ta uspávací šipka stála 100. Takže jako to je opravdu taková, řekněme, nouze a rozhodně je daleko lepší právě nakupovat u Piera. Tak, nicméně, dostali jsme se do stok a naším úkolem je aktuálně teda to tady nějak pročistit a zjistit, kolik těch truchlících tady vlastně vůbec je. Protože jak jsme samozřejmě mohli si povšimnout, tak kapitán Havelock nebo admirál Havelock si tak nějak jakože stěžoval, že tady ve stokách se pohybovalo párkrát něco, byly tady slyšet takový zvláštní zvuky a jako je to asi víceméně pravda. Tadyhle se dá otevřít vrata, brána, ale abych řekl pravdu, tak si nepamatuju, co se tady může schovávat. Nicméně dostali jsme se tím pádem zase na trošičku jinou lokaci a já se podívám schválně na srdce. No prosím, jsou tady dokonce dvě úžasné runy a to bychom se sem takhle jen tak nedostali, takže určitě jsme udělali dobře. Já jenom, kam jsme se to vlastně vůbec sakra dostali? Počká. Aha! To je všem zajímavý, my jsme vlastně na začátku.
Dobře, to znamená, že ty rony budou asi až v těch stokách, takže já se zase vrátím zpátky. To jsem nečekal, sakra. Nicméně to nevadí, my jsme se tím aspoň zpřístupnili, řekněme potom, pro nějaký budoucí třeba průchod těma kanalizacema přístup, takže teď jsem se do té věty sakra zamotal, já jsem na tím až moc přemýšlel. Určitě mě chápete, co jsem myslel. Tak, co je tady? Kromě toho, že by tady mohl být teda už nějaký ten spící truchlící. O, pozor, já jsem ještě něco objevil. Tyjo, to je zajímavý. A jasně, takže tudy vede cesta zase. Oj, no to je zajímavý. Ty brďo, já tady objevuju věci najednou. Nevadí, chtěl jsem si tady sebrat, tuším, že to byly penízky, ano. Mince 30, tím jsme si vlastně zase vrátili zpátky ty peníze, které jsme utratili právě za tu uspávací šipku. Takže já si myslím, že absolutně ideální věc. Tak a já už si teď vezmu do ruky právě tu kuši s uspávacíma šipkama, protože jestli se nemýlím, tak já jsem tady před chviličkou už slyšel právě, tuším, že kašlat minimálně. No jo. Tak nejenom, že kašlat, ale dokonce jí. No, je jim prostě špatně, no, jsou nakažený morem, co se dá na to říct. Tak, to je první uspanej. A... Chlape, prosím tě, nechceš mi ublížit přece, jste prostě jenom v háji. Tak, zjistí víc o truchlících, proskoumej zvoky ve stokách a je to hotový. Tak, tady se dokonce něco můžeme přečíst. Stará zpráva. Je mi líto, ale na příští zkoušku se nedostavím. Dej si tady. A ani na žádnou další. To, co se tu stalo, je nepřirozené a když se na to vzpomenu, dělá se mi špatně. Nechávám tu veškeré výsledky naší práce, ale počítám, že je krysy sežerou dřív, než se vrátíte. S Bohem. No, je tady samozřejmě runa. Podíváme se na to srdíčko, kde by se ještě mohla nacházet ta další. Tady je... O, tady jsou dvě! Perfektní práce, dámy a pánové. A co je tohleto? Vajíčko, sliznatek, modro... Fuj. Začal mi tady štěkat pes, moment. Tak jo, malý psí vzrušení máme za sebou a teď už se můžeme zase vrhnout dál. Necháme si něco pošeptat. Tolik smíchů a zpívají staré písně, drží se za ruce. Obrázek šťastnějších dnů. Dobroš, takže tady už asi nic není, to tak vypadá. Ono, já tuším, že ono se nějak dá dostat totiž i takhle za mříže, pokud... Já to schválně zkusím, protože on se dá nějak použít ten mžik, ale... Vypadá to, že... Ne, tak tady to mají asi už nějak ochráněný. Ono totiž, když se nějak nahnete totiž za dveře, tak se dá dostat i za... Tuším, že za zamčený lokace, ale... No, nevadí. Vrátíme se zpátky teda za admirálem. Všechno jsme dobročistili tak, jak chtěl. Možná, že by mohla být tady ta cesta trošičku rychlejší. Jestli teda zase samozřejmě nezabloudím, protože na tohle já jsem docela expert. Tak. I thought I heard a weeper in there earlier. You're probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived. He's with Admiral Havelock now. Ah, dobře. Vševědoucí Martin přišel nyní u admirála. Takže Martin, což je ten vševědoucí, kterého jsme zachránili, už je konečně tady a samozřejmě si můžete povšimnout, že si dáme promluvit. I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again, someday soon. I owe you thanks for my rescue. Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo. Because we've gotten what we wanted from Campbell's journal. You've done it. We know where Emily Caldwin is being held. The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel. But there's an unfortunate twist. It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need. Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best. Dobroš, protože já jsem tady na ten rozhovor nebyl, protože mi zase štěkal pes tady, tak jsem se musel trošičku vzdálit a nevím, o čem se mluvilo. Nicméně, když se koukáme na úkoly, tak tady samozřejmě můžeme vidět už naše dva aktuální úkoly. První úkol zní zlikviduj Pendletonovi, což jsou teda loyalisté se domnívají, no tady, jsou to dvojčata, bratři a pojďme si k ním něco říct. Loyalisté se domnívají, že Emily je u Golden Cat v zajetí zkorumpovaných aristokratických bratrů Pendletonových.
Jsou to opovrhovaní starší bratři Lorda Pendletona, dvojčata, která věrně slouží tyranskému Lordu Regentovi. Najdi Emily a Lordy Curtise a Morgana Pendletonovi odstrání. Dobře, tady to větu jsem přečet divně, nicméně určitě víte, o co jde. A potom tady je teda ještě úkol, kde je Emily, a to je teda jakoby víceméně úkol akorát dědovy nevěstnice Golden Cat, což je právě takový bordel, takový pěkný podnik, který tady ty dva bratři právě spravujou. Vodítko k misi je takový, že akorát nám to tak nějak jako zhruba shrnulo dění z minulý mise, to znamená, že jsme odstranili vševědoucího Campbella a vševědoucí Martin byl osvobozen a přidal se k nám. Tak, podíváme se na ty schopnosti, protože to je taky zajímavý, protože my už máme 9 run, to znamená, že se toho dá samozřejmě hodně využít. No, ale musíme si vymyslet, co si koupit. Víte vy co, koupíme si ovládnutí, který umožňuje na krátkou dobu ovládat zaměřené zvíře. A potom se podíváme, kolik stojí ještě vylepšení právě toho ovládnutí, protože, to stojí 5 run, protože na úrovni číslo 2 už můžeme ovládat dokonce i lidi, tudíž nepřátelé a tak dále, takže to je absolutně úžasná věc. Zvýší se ti zdraví za jednu runu, to ne, protože run je nedostatek, takže, dobře. Teďkon máme ji teda za Samuelem, nicméně my se ještě určitě zase půjdeme podívat za Pierrem, neboť máme teda nějakých, ještě tuším, nějakých 1400 snad mincí nebo kolik, možná dokonce víc. Akorát kde je, tady je Pierre, dobrá. Jak jsem mimochodem minule mluvil o tom, že Pierre by se někde potom měl schovávat a dělat řekněme takový zajímavé věci, tak to se mi napsali do komentářů, já jsem to nevěděl, že to je až v druhé polovině hry, takže se nemusíme vůbec nějak jako vyloženě nervovat s tím, že ho ještě pořád nemůžeme najít nic, protože prostě to bude až v té druhé půlce hry. Co si koupíme za vylepšení? Dobře, takže koupíme si automatický nabíjení kuše, protože rozhodl jsem se obecně jako teďkon vylepšovat tu kuš, nebo kuši, chcete-li to teda, abych řekl správně, protože ta kuše bude hodně používaná, kort u mě, protože samozřejmě teda ty uspávací šipky budou, řekněme, tou nejpoužívanější zbraní, tudíž si koupíme i větší kapacitu šipek a stejně tak jsem si chtěl koupit i kapacitu masky. Optiku do masky, protože tím si můžeme přibližovat obraz a řekněme, že je to takový, no, jako lepší, no. Do prkení ohrady, ty vole. Já jsem si myslel, kurva, že to, ježíš, já jsem debil. No, nevadí, no, tak jsme si koupili kapacitu šipek, nicméně jedná se o šipky, který vlastně zabíjej, no, nejsou to ty uspavací. Kurva drát, ty vole, to jsem nevymyslel. No, nevadí. Vezmeme si tady pár těch mincí. Ono je zajímavý, že v podstatě každý ten nový load, pokaždý, co se tady objevíme znova, tak ty mince se tady vždycky vygenerujou nový. Tudíž jakoby v podstatě, kdybych chtěl, tak tady teďko můžu chodit jak trotl zase po mapě a sbírat samý ty mince. Já se skválně zkusím ještě tak jako porozlídnout a třeba se mi opravdu něco ještě povede najít. Nebo možná ne, a opravdu se jedná o mince, který jsem předtím akorát nenašel, protože všechny ty popelnice a všechno, co jsem tady v podstatě předtím už objevil a sebral, tak. To je prostě, zůstalo to stejný, takže vypadá to tak, že asi opravdu ty mince se negenerují nově, akorát jsou to mince, které jsem předtím, který jsem předtím nesebral. Tak, Lord Pendleton, což je otec právě těch dvou bratrů, který máme zeliminovat, si s náma chce promluvit, tak pojďme na to. Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words. Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted in quarantine for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the city watch, so it'll be dangerous. Now go. Please do it before I change my mind. Oh, tak já se omlouvám, není to jejich táta, je to jejich mladší bratr. Nicméně, pamatoval jsem si právě z minulého hraní, co jsem tu hru hrál, že právě má něco s nima společného, samozřejmě už jenom to jméno samo o sobě něco říká. A no dobře, jdeme za Samuelem a jedeme je zabít.
I'll get you as close as I can to the Golden Cat, Corvo. You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holger Square. The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall Whiskey Factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bring him back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Tak jo, zcela upřímně, tuhle misi si tak úplně nepamatuju, nevím, jestli jsou tady nějaký alternativy, samozřejmě vždycky jsou alternativní možnosti, jak se o ně postarat, každopádně vypadá to, že Slackjaw by nám mohl teoreticky teda nějak poradit, jak bychom je mohli zeliminovat nebo odstranit právě tou, řekněme, méně násilnou formou, rozhodně ne tou smrtelnou formou, takže já si myslím, že předtím, než se teda vrhneme zase na ten úkol a tak dále, tak se nejprve právě vrhneme za tím Slackjawem a zkusíme se ho zeptat, je to vlastně vůdce toho gangu, který jsme předtím otrávili, protože Babi Hadrová nám řekla, ať to uděláme, byl to samozřejmě zase volitelný úkol, takže doufám, že nezjistí, že jsme to byli my, protože jinak by to znamenalo, řekněme, takový trošičku aspoň větší problémičky. No, runy tady každopádně nejsou, jsou tady akorát kostěný amulety, který si samozřejmě taky potom získáme, sebereme. A pozor, chaos! Tvé činy mají na město vliv. Větší počet mrtvých má za následek více krys a truchlících, odlišné reakce tvých spojenců a temnějšího zakončení celého příběhu. Dobře, takže to je vlastně to, co už jsme si říkali několikrát, nespočetněkrát, stokrát. A co se to děje tamhle nahoře, to fakt netuším. Aha. Já už vím co, to jsou truchlící, kteří se rozhodli, že prostě zautočí na tu hlídku tady a tohle co je stroj, který tady samozřejmě předtím nebyl, určitě poznáváte palírenskou čtvrť, předtím jsme tady taky vystupovali, každopádně nebyla tam tady ta hlídka, pravděpodobně ji použili kvůli tomu, že jsme se sem minule dostali my a udělali jsme tady takový ten, takovou tu prácičku, samozřejmě ne, že by nás někdo extrémně viděl, ale jako jasně, něco se tady stalo, tak asi teda jako použili nějaký nějaký lepší asi potom ty způsoby, jak se bránit a tak dále. No, jestli slyším správně, tak nám tady jeden z těch strážců právě chčije, takže my se o něj postaráme. Tak, podrž F pro nést tělo. Výborně, tak. To tělo bychom mohli pohodit klidně tady takhle, aby nám neumřel, protože samozřejmě, když ho hodíme do vody, tak on se nevschopí a můžeme říct, že jsme ho vlastně úspěšně zabili tím pádem, protože se utopí. Ty vole, tady je furt nějaký hu, já si myslím, že mě vidí, slyší někdo a přitom vlastně tady není vůbec zmínka po tom, že bych byl odhalený, protože teda samozřejmě pokud nás někdo odhalí, tak se zahraje takový ten zvláštní zvuk. Určitě si ho pamatujete z minulého dílu. A jestli se nemýlím, tak od minulé tady přibyla určitě tato brána. To tady 100% nebylo. A jestli jo, tak jsem asi vů. Dobře, v popelnici nic není. Podíváme si za Babi Hadrovou, jestli tady náhodou ještě pořád nebydlí, ale vypadá to, že už má zavřeno. Dveře jsou tady zavřený a. Aha. Dobře, takže my jsme přesně ten chlap, co nás potřebuje, Slackjaw nás hledá, nicméně my ještě předtím, než teda jakoby za tím Slackjawem půjdeme, tak já bych se chtěl podívat tady takhle nahoru, jestli mi to vyjde ovšem, o pozor, nevadí, nebudeme to zdržovat, jdeme teda rovnou do té Dunwallské whisky, do té palírny, kterou jsme teda předtím právě shodou okolností teda jako otrávili, takže... Moment, ještě se podívám na to srdce, protože je tady někde ta runa. Ona bude asi vevnitř. Dobře, takže proto si pak přijdeme. Výborně, já si radši vezmu ten mžik. Dobře, výborně. Vypadá to, že teďkon tady jsme aspoň vítaný, takže nevadí to, že se tady teďkon budeme producírovat. Jako, doufám, že opravdu nebudou, no. Řekněme, že jsou teda aktuálně přátelský. Tato postava je zaneprázněna. No, dobře, to jsme byli my.
Díky bohu, že zatím nevědějí, že zatím opravdu stojíme my. Každopádně, zase si tady můžeme sebrat nějaký typ mince a tak dále, což už jsme vlastně předtím udělali, ale... Teda, ne, tady jsme předtím nebyli, pravda, já jsem na to zapomněl. Já jsem to udělal až potom v tom druhém průchodu, takže, jak říkám, kdo jste to neviděl, tak se na to určitě podívejte, protože je to právě zajímavý. Tak. Ježišmarja, oni se uklidili ty truchlící. Jak je to možné, když jsem minule předtím nikoho nezabíjel? Sakra, ty truchlící by tady neměli být. Podíváme se, jo, on je kostěný amulet u nich, aha. No, co to znamená, buď to si vezmeme kostěný amulet a budeme muset vyzabíjet, nebo ten kostěný amulet radši vynecháme, protože jak říkám, nemá smysl je zabíjet, radši zabijeme ty zasraný krysy tady. To nevadí, tak, hele, už běžím, já vím, že mě chce sležo vidět. Tak já jenom tady si pozbírám nějaký mincičky, spíš se divím, že mě jako nechávají tady tak jakože takhle okrádat, no, nevadí, mě to absolutně nevadí. Tak, já se podívám, jestli tady náhodou ještě není něco, ale vypadá to, že ne. Každopádně, ještě se rozhlídnu tady po okolí. Obchodník s uměním má skvělý vkus, jestli tady ještě někdo stojí za okradení, tak je to on. Takže, kdo otevře jeho safe, dostane dvakrát tolik, co obvykle, Slackjaw. To je zajímavý ovšem. Každopádně podíváme se zase ještě do té budovy, nebo do té místnosti, ve které jsme byli předtím, protože tam předtím taky byly docela zajímavé věcičky, takže my už víme, jak se tam dá dostat bez toho, aniž bychom museli právě nějakým způsobem zase zastavovat čas a tak dále. Takže, pozor, schémata, sbírej schémata a zpřístupňuj si tak v Pierově dílně v hospodě Houndpits nová vylepšení a vybavení. Tak, na co jsme získali schéma? Zápalná šipka, to je ovšem zajímavý. Nicméně pro mě osobně to bude asi zase takový nevyužitelný, protože, jak říkám, já se budu snažit hlavně jakoby minimalizovat ty zabíjecí ztráty, takže dobře, jdeme zase nahoru, protože teď už tady nic není. A tak, je to rozhodně lepší, že teďkon jsme tady právě ty vítaný kamarádi, nemusíme tady právě procházet všema těma různýma nástrahama a tak dále, takže jako rozhodně fajn. Slackjaw se nachází zde. Tak doufám, ježišmarja, doufám, že opravdu nebude vznášet nějaké obvinění vůči naší osobě. No, nazdar. He is a villain if I judge your looks aright. A villain I might have some work for. Somebody put plague in the brew tank. Half my men are weepers. Trapped three of them in the distillery. Rest are wandering in the street. Since it's so, and I find myself short of able bodies, I may have a point of interest for you, see? Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, Slackjaw knows. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand? Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow named of Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find what happened to him. Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get your better way into the Golden Cat. No, tak jo, tak to zní opravdu hodně dobře. Já tady ještě možná se mi to povede, možná ne. No, nevadí. Tak jo, já jsem si myslel, že ho třeba ještě nějak okradu, oberu, ale vypadá to, že ne. No. Jestli další přístroj byl infikován. já to vím moc dobře. No, tak jo, hlavní je, že nevědí, že jsme to byli my. Já se tady zase ještě vezmu nějaký ty mincičky. Každopádně je to zajímavý, co nám nabízí, protože samozřejmě do Golden Cat se můžeme dostat už tak jako tak, ale tady ta forma toho dostání se tam je taková, nevím, řekněme, můžeme říct možná bezpečnější nebo něco takového. Každopádně já si tady ještě zase poberu nějaký ty mince a ještě nějaký to harampádí, co tady je, a vypadá to, že je to všechno. Tak. Když se podíváme na srdce, tak to vypadá, že už tady asi nic není takovýho. A už jsem si myslel, že to je na mě, tyjo. Dobře, no nic, jdeme zpátky a podíváme se, co nám to vlastně Slackjaw nabízí. Takže, Slackjaw pohřešuje Crowleyho.
vejdí do ordinace doktora Galvaniho, takže vlastně tam, kde už jsme byli a no, uvidíme, co se nám vlastně všechno dozvíme. Tak, šup. A palírenská šprť, samozřejmě nejdřív se musíme dostat ven, přesně tak. No moment, tady za prvý vidíme, jak právě útočí ty hromotluci z tady toho klanu, protože nebo z tady toho kmene, nebo z toho gengu, sakra jsem chtěl říct. Oni vypijou alkohol a pak ho chrlej takhle, no. Tudíž samozřejmě zapálej ty... No, je zajímavý, že ty truchlící se dostali ven, tudíž já je vlastně ani nemusím zabíjet a můžu si v pohodě vzít ten kostinný amulet tady. Víte co, já je tady radši nechám se mezi sebou mládit. On Slagžo říkal, že... Ježiši Kriste, ale kolik jich tady je, bože. Fuj, no tak to ne. Je, jdou za mnou, musíme hodně rychle pryč. Tak, rychle do Bottle Street. On to říkal, protože tím, jak jsme infikovali právě ten destilační přístroj, tak z jeho chlapů se právě stávají postupně ty truchlící, takže ono samozřejmě asi není to tak úplně ideální. Tudíž, no jo, celý město jde k čertu, je mi to jasný. Ono samozřejmě, asi to teda mělo nějaký dopad, no. Jasně, chápu, díky za radu. Helejte. Co? Hoši? Počkat, tohleto si nepamatuju. Bože můj, no tohle je ten protiútok. Kriste pane, co to je? Hlavně, proč na mě útočej? A tady to jsou asasíni od toho borce, který právě zabil císařovnu. A já vás samozřejmě teďko můžu v průběhu... Jau, ty hovado hnusný. Já vás, ježišmarja, já jsem špatný, bože můj. No, dobrý, helejte se hromotluci, už není potřeba pomáhat. Bože, tak tohle jsem si fakt nepamatoval, sakra. No, nicméně, jsou to asasíni, atentátník se to jmenuje, který právě ovládá ten, ježišmarja, jak on se jmenoval, ten asasin, co zabil císařovnu. Nějaký Doubt, myslím, že se jmenuje. No a ono, za ní dá se hrát DLCčko. Jak v podstatě zabil právě tu císařovnu, tam to DLCčko začíná a v pozdější fázi hry vlastně si to vyčítá a zpytuje to svoje svědomí, že proč to udělal a tak dále. No, zkrátka dobře, je to rozhodně zajímavý DLCčko, který rozhodně rozšiřuje to ten příběh a právě... Ty vole, další truchlící kurňa! Ty vole, já je nechci zabíjet, ale tak jako co mám dělat, že jo, to je to nejhorší. Oni to vlastně nejsou ani nepřátelé, oni to jsou prostě lidi, co jsou akorát nemocný. Je, a teď tady, Ježíš Maria, co se to děje? Každý najednou je v ulicích a každý se mě tady snaží snad dostat, nebo... Já nevím. Až jsem zapomněl, o čem jsem mluvil. Jo, o Daudovi, už jsem si vzpomněl. Takže, jak jsem říkal, jsou to zajímavý DLCčka, který rozhodně rozšiřují ten příběh. A rozhodně se na to podíváme. Předtím ještě, než se vrhneme na Dishonored 2, protože... jak jsem říkal, ta čeština do té hry je taková, řekněme, složitější, no. Jestli nevíte proč, tak se podívejte rozhodně na minulý díl, tam jsem to právě tak nějak jakože vysvětloval. Tak snad se jim to aspoň povede právě vytvořit. Je úplně jedno, za jak dlouho to bude, ale snad se to povede. Tak. Tady ta čtvrť je teď úplně na hovno, protože ty vole těch truchlících je tady fakt moc. A já jenom doufám, že se mi povede dostat se do té Galvánovy... Ježiši, ne! No, k tomu Galvánimu dřív, než ty vole, si mě tady všimnul aspoň ty stráže. Dobrý, v pohodě. Zvládli jsme to, tentokrát se tam dostáváme právě tím vchodem ze spoda, což právě vy jste určitě neviděli v minulém díle. Takže je to zase taková, řekněme, nová zajímavost. A je tady někde v okolí dokonce runa, tyjo, tak tady posledně nebyla. Já si do ruky radši vezmu uspávací šipky, protože pamatujete si, jak to tady dopadlo posledně. Tak, otevřeme dvířka. Jako, známe to tady už poměrně dobře, nicméně, samozřejmě, hodně se to tady zase změnilo, takže mince a takovýhle věci tady prostě budou zase obnovený. Takže rozhodně fajnovka, protože samozřejmě čím víc peněz, tím rozhodně líp. Dobře, takže já se tady podívám. Léčivý elixir, ten jsme předtím vyčerpali jeden, takže to se rozhodně bude hodit. Tady nějaký, není to dopis. Mně se semka minule nedostalo, nepovedlo dojít a já nevím, kde bych měl ten klíč totiž od Galvaniho z pířírny dostat. Ježišmarja. Tak tohle bylo hodně vofous. No, díky bohu, že tentokrát jsme měli štěstí a byli jsme ve správnou chvíli na správném místě, protože jinak by to dopadlo zase hodně bídně. Nicméně, zatím jsme pořád nespozorovaný, ale je tady v okolí ještě jeden takový chcápek, co tady předtím si odchrchlával, takže
Já se o něj radši postarám. Nebudu využívat ty šipičky, teda, no jo, šipičky, řekl jsem to správně. Takže raději odneseme to tělo zase na místo, kde si ho nikdo doufám nevšimne. A vypadá to, že spodní patro je teda v cajku. Dobře. Nicméně ve spodním patře asi už asi takhle nic nebude, můžeme se akorát podívat ještě možná takhle sem, ale ne, tyjo, ono to vypadá, že jsme to asi nechali opravdu vybrakovaný, že tady asi jako nový mince nebudou, nebo rozhodně jich nebude tolik, ale nějaký jo, přece jenom tady něco najdeme. Tak, ve skřínce nic, ale 5 mincí jsme objevili, takže je rozhodně fajn. Jak jsem říkal, každá mince se hodí, protože přece jenom i ta jedna mince potom může znamenat nějaký rozdíl. Tak jo, jdeme nahoru do druhého patra. Tenhle barák má celkem 3 patra, takže já jenom doufám, že... Ježíš Maria. Já jenom opravdu doufám, že tady nikdo nebude, žádná ta stráž, žádná hlídka. Že to už prostě stačilo. Tady minule jsme mimochodem pohodili právě jednu z těch, hospodyněk, co tady právě obstarávali. A tak nějak se starali o ten barák. No opravdu to tady je vybrakovaný, tyjova. Tak to se mi nelíbí, že se to neobnovuje, sakra. Já jsem si myslel, že tady bude takových peněz nových a ono prd. Podíváme se na tu runu. Jo, to vypadá, že ta runa bude asi v té místnosti, kde předtím byl ten krysí jed. No, zase si radši vezmu ty uspávací šipky, protože člověk nikdy neví. A tak přece jenom nějaký mince. A dokonce 500, ty vole, no tak to je docela masakr. Další mincičky, další, no paráda. Tak ono, asi jo, asi se to generuje, ale asi ne tak často a asi ne na tolika místech, no. Dobrož. Takže na druhém patře jsme nic neobjevili, ale rozhodně víme, že tady už asi žádný stráže nejsou. Tady se dokonce. Ježišmarja, já jsem tady nechal dokonce otevřený dveře a ono to je pořád otevřený. O! Tak přece jenom je tady někdo. O! Jo, dobrož, takže oni se tady nahoře baví. Baví se o někom podezřelým nebo co, ty jo, vůbec nechápu, o čem se baví. To bych musel dávat velký pozor a musel bych se hodně soustředit na tu hru, jenomže já se musím soustředit i na to komentování, což je takový takový úděl, tudíž... Je. Yeah. Já jsem tady něco rozbil a oni jdou sem asi. Nebo minimálně se to tak jevilo. A jenom jeden sem jde, dobře. Každopádně vypadá to, že se k nám otočí. Tak, dobře, vyšlo to ještě docela fajnově. Oni mají na sobě roušky, to znamená, že asi nechtějí být nějak infikovaný, protože se samozřejmě pohybujou hodně, hodně blízko. A klíčová, no tak to já nepotřebuji. Jo takhle, oni tady mají nějakýho hromotluka, jo to je mrtvola. Tak jo, tak to není hromotok, je to mrtvolka. Growlio, poslední zpráva. Dobře, takže my tady máme poslední zprávu, kterou právě musíme asi doručit právě Slack Joe'ovi. Audiograf je to dokonce a my si ho tam určitě spolu pustíme, no to zní fajn. Je tady nějaký pírko, který teda stojí pár mincí, to se divím, jakože je na trhu asi nějaký kripl, co si koupí ty vole pírko za 10 mincí, ale samozřejmě proč ne? Podíváme se, co je tady ještě dál. Je tady tobolka, která má hodnotu 25 mincí, nebo minimálně se v ní schovává 25 mincí. A je tady globus, se kterým se můžeme zatočit, ale asi vyšší využití to nemá. Takže jo, dobře, já se tady ještě akorát vylečím, protože tady léčivý elixír bychom nemuseli nechávat jen tak přece ležet. A dobře, vypadá to fajn. Já tentokrát vylezu už tím druhým vchodem a vezmu si do ruky zase mžík, protože ten bude hodně potřebný. Vylezeme ven. A dostaneme se zase krásně nepozorovaným způsobem právě do toho... Ježiši, ty vole, tak tohle jsem nečekal. Díky bohu, že byl k nám otočený takhle zády. Tak. Jako, nechci říkat, že tý hlídky je tady dost, ale jako opravdu je tady mrtě. Levým altem si teďko můžeme přibližovat, což je hezký a... No... Jako v podstatě my to k ničemu už nepotřebujeme, že jo, protože jako my jsme to tamhle předtím vybrakovali, ale aspoň jsme si ukázali tu možnost, že se teda dá přibližovat a tak dále a tak dále. No, tamhle je popelnice, kterou bychom se ještě mohli nějakým způsobem prozkoumat, tak já to schválně zkusím, oni jsou teďkon ke mně všichni zádama, tak já jenom doufám, že tady něco... Není tady nic! Ty vole, tak to bylo úplně zbytečný. No, nevadí, tuhle popelnici taky můžeme zkusit prozkoumat, ale taky tady nic není. No, nicméně to už absolutně nevadí, protože... My jsme zase na místě, kde jsou přátelé, teda aspoň pro tentokrát přátelé. Tak, palírna Danvelského něčeho, nevím, co to tam přesně bylo. Nicméně... No, dobře, baví se o blbostech. Vypadá to, že s těma truchlícíma už se tady konečně zase vypořádali, takže nemusíme s tím bojovat my.
A dokonce to vypadá, že ty mrtvoly asi uklidili, protože jinak by se to tady asi nevádí. No dobře, dobře, tak jo. Když po sobě ten bordel ukliděj, tak je to rozhodně lepší. Tak, Slackjo, vítej příteli. Tak, zde jsou, je, nedělat nic, zde jsou králiho poslední slova. No, tak dáme mu to, proč ne, že jo? Information for my missing guy. Let's have a listen. Blackjaw, it's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. He was right. There is someone wants you dead. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is, neither. At first I didn't. That's why it taken me so long. I wanted to be sure. What's that? Fire! No! No! Ah! So Crowley's dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the Golden Cat, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as them men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you, quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return. No, tady to je právě jasně, no, tohle je právě ta alternativita. On se o ně může postarat sám, bez zabíjení, v pohodě, v klidu a možná se s nima bude i hrát. A nebo se o to můžeme postarat my, jenomže já nevím, jestli se to dá právě udělat tak, že se bude zabíjet nebo nebude. No, každopádně podíváme se, co má na mysli, protože já už si to fakt nepamatuju. The cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients, including an arts dealer name of Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers. Just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. Yeah, someone's still around. No, tohle to je ovšem zajímavý, protože de facto si tady můžeme tu misi jako hodně ulehčit. Víte mi co? Já to vidím tak, že dneska si dnešní díl ukončíme. A vy mi do komentářů napište, jak by jsem se měl rozhodnout, protože samozřejmě je to víceméně jako let's play pro vás. Takže napište mi do komentářů, jestli to právě uděláme sami za sebe, nebo jestli právě splníme to, co Slackjaw si přeje. A v podstatě to teda udělá on sám za sebe, nebo respektive místo nás, no. No. Slackjaw chce zjistit kombinaci k trezoru obchodníka s uměním. Výměnou za to Slackjaw zneškodní bratry Pendletonovi, ale nezabije je. No, takže je to opravdu čistě na vás, dámy a pánové. Napište mi teda do komentářů, co uděláme, jestli je zabijeme, nebo jestli splníme právě ten úkol, zjistíme tu kombinaci k sejfu a Slackjaw se právě postará o ty dva týpky bez zabíjení. Takže já vám zatím děkuju za zhlédnutí, mějte se prozatím moc krásně a čau.